Krásný den, dámy a pánové, tady Tomáš a Adriana a v této lekci se společně naučíme a zatančíme si základní krok do tance Jive. Jdeme na to. Nejdříve se základní krok naučíme každý sám, takže dámy, prosím, sledujte slečnu Adrianu a pánové, sledujte mě. Pánové, začínáme levou nohou dozadu a dámy pravou nohou dozadu, takzvaný zášlap nebo přešlap taky, někdo tomu říká i kolebka. Vypadá to takto. Dámy pravou, pánové levou. Jdeme dozadu a zpátky. OK? Takže chlapi, my stojíme na pravé a jdeme tou levou. Dozadu a zase zpátky na pravou. A dámy to samé, akorát na druhou nohu, jdete pravou dozadu a zpátky. Takže nakonec skončíte na levé noze. Takže pojďme na to ještě jednou společně. Pozor a dozadu a zpátky. Výborně! Ještě jednou si to zkusíme. A dozadu a zpátky. No a teď přichází chvíle, kdy jdeme krok sum krok, takové dva malé úšlapy stranou. Pánové, jdeme levou nohou doleva, dámy pravou nohou doprava. Snad se vejdeme do záběru. Pozor, udělali jsme ten přešlap, který si mimochodem zatančíme ještě jednou. Pozor a dozadu, zpátky. Chlapi, mám teďka levou nohu volnou, dámy máte volnou pravou nohu a jdeme, pánové, doleva, dámy doprava, koukejte. Do strany, přísun do strany. A aby to bylo zajímavější, tak jdeme zpátky. Adriano, jsi připravena? Ano, jdeme do strany a do strany. A tím máme uzavřený celý základní krok. No a teď pojďte s náma, prosím. Takže pozor, zášlap dozadu, nebo přešlap taky. Dámy pravou, pánové levou. A dozadu, zpátky a teď rovnou do strany a zpátky do strany. Ty krůčky do strany jsou skutečně malinké úplně, protože potom sami zjistíte, až si pustíme hudbu, že tam nemáme až tak moc času. Takže ještě jednou celý základní krok. Adriano pravou, já levou. A dozadu, zpátky, do strany, do strany. Pozor na to, sem tam se stává, že když jdete základní krok do strany, tak potom máte tendenci jít ještě někam dál. Jsou to fakt dva malinké úkroky. Ještě jednou úplně celé. A dozadu, zpátky, do strany, zpátky. To je jeden základní krok. Já mám volnou levou nohu, Adriana pravou a jdeme znova ten základní krok. Dozadu, zpátky, do strany, OK? Pojďme teď prosím společně, i dámy, i pánové, ještě zvlášť, každý sám, a zkusíme třeba tři ty základní kroky za sebou. Jsi připravena? Ano. Výborně. Pozor a dozadu, zpátky, do strany a po druhé, dozadu, zpátky, do strany a naposledy dozadu, zpátky, do strany. Výborně. Jsme ready? Pojďme to dát dohromady do páru, přátelé. Pánové, prosím, postavte se k obrazovkám vaší levou stranou, levým ramenem a dámy logicky naopak vaší pravou stranou. Pánové, nabídněte dámě vaší levou ruku. Dámy pravou rukou se chytnete. Tak to jednoduše, OK, pánové, nabízí dlaň, dámy ji dají takto z vrchu, z hora a jenom lehce se chytneme prstama. Pozor na to, teďka přichází chvíle, kdy se nesmíme nechat zmást tím druhým, jo, takže dámy, jdete pravou nohou dozadu, pánové, levou nohou dozadu a půjdeme společně stranou a zpátky. Pozor, chlapi levá, dámy pravá a dozadu, zpátky a teď do strany. Krok, sum, krok a zpátky. A tky. Vyšlo? Vyšlo? Funguje, nefunguje? Ještě jednou. Pozor, chlapi levou, dámy pravou. A dozadu, zpátky, do strany, zpátky. Výborně, pokud zvládáte, můžete se koukat své partnerce do očí. Pokud ještě máte co dělat se svými kroky, teď se vůbec nic nestane, když se každý budete soustředit na své nohy. Jdeme na to, dámy pravou, pánové levou. A dozadu, zpátky, do strany, výborně, do strany, ještě jednou, dozadu, zpátky,
do strany a naposledy dozadu, zpátky do strany, do strany. Pozor na to, speciální záležitost, když jdeme ten první krok dozadu a zpátky, tak Adriano, děláš to skvěle, ale stává se, že někdy i dámy, i pánové, jdou až moc velký krok, to znamená dozadu, zpátky a tady se dokonce třeba i pustí dokonce. Ten krok je skutečně téměř na místě a ta noha, která jde dozadu, jde jenom za chodidlo, OK? Jenom za patu, pojďme na to. Dozadu, zpátky, ještě jednou, dozadu, zpátky. Pojďme zkusit jenom, tin, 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 tin. Jenom takto prošlapáváme nohy, výborně, výborně. Zkusíme ještě jednou dvakrát za sebou celý základní krok. Pozor a dozadu, zpátky, do strany a po druhé dozadu, zpátky, do strany, výborně, dobře ty. Teďka je chvíle, kdy trošičku zrychlíme tempo. Pokud náhodou ty kroky vám ještě dělají malinko potíž, nebo byste si to chtěli ještě pro jistotu zopakovat, tak si to video prostě přetáhněte nebo přetočte zpátky. No ale kdo už ty kroky zvládá, tak pojďme na trošičku svižnější počítání, protože normální rytmus jivu je podstatně rychlejší. Jdeme na to. Takže pozor, 5, 6, 7 a dozadu, zpátky, do strany, do strany, dozadu, zpátky, do strany a naposled do strany, OK? Nezapomeňte, že ty kroky do strany a zpátky a vlastně i dozadu a zpátky jsou fakt malinké, OK? Jdeme na to. Pozor, 5, 6, 7 a dozadu, tý-dý-dý, tý-dý-dý, dozadu, tý-dý-dý, tý-dý. A ještě jednou dozadu, tý-dý-dý, tý-dý-dý. Výborně, pojďme na to ještě trošičku rychleji. Pozor a dozadu, tý-dý-dý a tý-dý-dý, dozadu, tý-dý-dý, tý-dý-dý. Ještě jsem zapomněl říct, že ten jive se tančí více na předních částech chodidla. Spíše takto houpáme, okay, takže nám pracují kotníky. Teď to nebudeme úplně jako řešit, rozebírat, protože tato lekce je čistě o krocích. Okay? Ale kdybyste chtěli, tak jenom ať víte, že stačí trošičku dát váhu více dopředu, abyste takto mohli pružit. Jsem chtěl říct pérovat. Což jsem vlastně stejně řekl, ale prostě toto je jive. Okay? To znamená, když potom jdeme dozadu, tak to hopskáme doslova trošičku, ale to je jenom information bokem. Ještě jednou, přátelé, třikrát za sebou základní krok s tím, že potom si to dáme na hudbu. Takže pozor, 5, 6, 7 a tidy, pam, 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 tidy, pam, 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 pam. A po třetí, tý, dý, dý a tý, dý, dý. Máte? Pokud ano, jdeme na to, přátelé. Pouštíme si pomalý jive. Režisér. OK. Pojďme si to naposlouchat, jo? Jednou vám to ukážeme, ať víte zhruba, jakou rychlostí se to bude tancovat. Pět, šest, sedm a pam, pam, tý, dý, dý, tý, dý, dý. OK? Pojďme na to, teď začneme společně. Pozor. 5, 6, 7. Poprvé. Pojďme po druhé. A pam, pam, pam. A dozadu. Pojďme, ještě držíme, držíme. OK, zkusili jsme. Půjdeme ještě jednou. Pustíme si tu samou písničku, prosím. 5, 6, 7 a... Pojďme zkusit nahodit úsměv, jo? Da. Dozadu. Výborně, pojďme. A naposled. Výborně, nádhera. Dámy a pánové, toto byl ten pomalejší rytmus. Pokud chcete, můžete si to na tento pomalý rytmus opakovat, kolikrát chcete, ale my teďka zkusíme, jenom vyzkoušíme ještě trošku rychlejší. Prosím, další písničku. Ale to už je fičák, pojďme na to. Naladíme jenom, jo? Chlapi levou, dámy pravou. Raz, dva, tři.
a tiri tiri di dozadu do strany a do strany dozadu a do strany a do strany a pojďme pojďme malinké malinké ok ještě jedno 5 6 7 ta ruka je v klidu ok da da tiri di tiri di ok koukáme se na sebe pokud to zvládáme ok děkuji. Přátelé, možná náhodou, jenom tak tuším, že by se teďka u vás možná mohlo stát to, že jedete takhle a úplně křečovitě. Zkuste se malinko uvolnit, malinko hodně, tak aby ta ruka byla skutečně volná. Tady nejde o to, aby jsme se navzájem tlačili nebo tahli, to teď vůbec neřešíme, řešíme pouze kroky, přátelé. Takže tato ruka zůstává uprostřed. Ani partnerku netáhnu k sobě, ani partnerku neodtlačuji od sebe, dámy to samé samozřejmě, dámy se neopírají o partnera a ta ruka je skutečně jenom takto mezi námi, neutrálně. Okay? Ještě jednou a zkusme teďka uvolnit ten jive jenom na počítání, s tím, že půjdeme fakt volně a zkusíme i teďka nahoře tancovat více spolu. Vyzkoušíme to, jdeme na to, pánové levou, dámy pravou. Pozor a dozadu. Ti-di-di, dozadu, do strany a zpátky. Dozadu, do strany a zpátky. Dokonce jsem to popletl, jak jsem se zahleděl do její očí. Ještě jednou na muziku. Zkusíme, prosím, pomalý rytmus teďka. A teď se pojďme na chviličku, zatančíme si to 5x za sebou a budeme se na chviličku soustředit na to, aby ta ruka a vlastně my oba dva jsme byli uvolnění a aby to bylo spíše o tom rytmu toho jiveu, aby to nebylo o těch křečích. Muzika, por favore. Some people like to rock, some people like to roll, but moving and a grooving gonna sound. 5, 6, 7 a pam pam ti di di ti di di pam pam ti di di ti di. Pojďme po třetí ti di di ti di di po čtvrté ti di di hop a pam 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 pam. Ještě pojďme, pam, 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 pojďme, to zvládnem. Tididi, tididi, a dozadu, a tididi, tididi. Naposled. Parada. Výborně, tutti frutti, moc děkuji. Přátelé, toto byl základní krok do jiveu. Ještě mě napadla věc, co vlastně s tou druhou rukou. Přátelé, cokoliv chcete. Jestli chcete, můžete takto volně třeba tou rukou doslova máchat, tak jak vám to tělo dává, tak to berte prostě. Můžete třeba nějak decentně dámsky jako tu ručku víc takhle jako pro sebe. Jo, kablečka nebo něco takového. Pánové, spíše elegantně bych doporučil, jo, tak pojďme. Lehůčko, ok. Když už je ples trošičku rozjetější, můžete Něco v tomto stylu, je to čistě na vás, ale pokud jste na absolutním začátku a teprve se učíte kroky, tak doporučuji ten pohyb rukou spíše omezit a dělat ho takový decentnější. Dámy a pánové, toto byl základní krok do tance jive a my se na vás těšíme v příští lekci. Mějte se krásně a natančenou.